Jak pokračujeme v magickém kroužku dále? Řetízkové oko pro krátký sloupek, většinou to tam je udáno. Do dalšího sloupku se říká sloupku z předešlé řady, což je, že píchneme do dírky, nabereme obě dvě nitky. K tomu si vezmeme ten volný konec, abychom si to zahačkovali. Nahodíme, provlékneme a máme dvě nitky na háčku. Nahodíme a provlékneme obě dvě. Ještě jednou do té samé dírky, teď nabereme si opět dvě dírky, ten volný konec, který nám vznikl, nahodíme, provlékneme, zase máme dvě nitky a teď máme dva krátké sloupky v jednom sloupku z předešlé řady, tím pádem se tomu říká i rozháčkování. Že si tu řadu rozháčkujeme. Do dalšího píchneme do další díry. Tady, abyste to lépe viděli, že tady mám ty díry. Tak píchneme do další díry. Můžeme si k tomu přivzít i ten volný konec. Já vím, že v první řadě to bude horší, ale zvládnete to. To je jeden sloupek do jednoho sloupku z předešlé řady. Opět do další díry. Zase zapíchneme. Převezme se ten konec. Nahodíme, provlékneme. A opět uděláme krátký sloupek. A ještě jeden krátký sloupek, že do té samé díry, co jsme píchali předtím, uděláme krátký sloupek. Tak jsme si opět rozháčkovali. Vždycky jeden sloupek z předešlé řady, tak je jeden sloupek krátký a do dalšího sloupku z předešlé řady uděláme dva krátké sloupky do jedné dírky. Aby se nám to nepletlo, ten konec, buď si ho odložíme, ale lepší bude, když si ten volný konec už odstřihneme. Dejte si pozor, ať si neodstřihnete tu vodící nit, kterou si máte. A když už jsme si, teď jdu ještě do toho posledního oka, jsem to moc utáhla. Tak. Může se stát, že ve vzoru máme, že pokračujeme dále. Proto doporučuji si vzít, takhle se prodávají značkovače řady. Takže doporučuji si vzít značkovač. A když pícháme do prvního oka, navlékneme, provlékneme a uděláme si krátký sloupek, což je první krátký sloupek v té řadě. Ten si označíme, že si ten značkovač píchneme do sloupku. Můžeme si ho zavřít a máme označený první krátký sloupek v té řadě. A můžeme pokračovat dále, když bychom měli řadu. V každém vzoru je to napsáno jinak, že můžeme jedno oko do jednoho sloupku z předešlé řady, dvě oči, dva krátké sloupky do jednoho oka. A takto si vlastně rozhačkujeme a víme, že nám řada končí u té značky.
teď jsem dojela k tomu poslednímu oku. Jsem to moc utáhla. Značku si rozepneme. Vyndáme. Uděláme si do toho prvního oka krátký sloupek a opět ten první krátký sloupek si označíme, abychom věděli, že to je začátek vlastně té řady a můžeme pokračovat dál další řadu. Jak vidíte, kolik poznáme řad? Řadu poznáme tím, že toto byl vlastně první řada magických kroužků. Tady je další oblouček, to je další řada. A teď budeme vytvářet další oblouček, to bude už třetí řada. Takže jeden oblouček jedna řada, druhý oblouček druhá řada, a takhle se to bude stupňovat a tím si můžeme spočítat řady, nebo se to dá udělat i jiným způsobem.